Já se to tady takhle přerovnám a tohle sem. Jo, pardon, už to točíte. Jo, já si omlouvám, já se tady přerovnám knihovničku, protože ono se to o mně málo ví, jo, ale já především teda jsem opravdu veliký sběratel poezie a jak vidíte, tam tady teda tou ohromnou knihovnu dám úplně všechno, jo. Tady kompletní, že jo, vidíte Suchý, že jo, Jaroslav Seifert a Nezval taky komplet, jo. Všechny ty bardi tady to mám a teď jak se tady přerovnám, já jsem koukal, že mám tady taky volný místečko, jo, a že sem by se mi prostě hodilo, kdybych tam měl nějakého Martina Reinera, jo. Ale bohužel teďka žádného nikdy nemůžu sehnat. A slyšel jsem, že on prej dělá nějakou sbírku, nebo takhle, že dělá sbírku na to, aby mohl vydat sbírku, jo. Vlastně takhle ty sbírky, pak vyjde sbírka a tak to by mi jako bodlo, kdybyste mi prostě něco přispěli. Já bych si pak tu sbírku, tu vydanou stačil sám do té knihovničky a na to přispějte, jako. A jako když se vám tyho básny nelíbí, jak to vůbec nedějte kvůli němu. Udějte to kvůli mě, abych měl tu knihovničku tady plnou, no. A kdyby to náhodou fakt teda nevyšlo a nepřispěli jste, tak já se z toho taky nezblázním. Já si tam místo Reinera šoupnu tady Ivana Skálu a to je podobný, on jsou skoro stejný. Tak. Ale o ten je tam pěkný Skála.